Tak dobrý den, dneska na Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný, dneska mám pro vás opravdové šachové žrádlo a krásnou šachovou partii, která se hrála v roce 1931. V závěru tohoto videa, na konci této partie, uvidíte tento diagram. A jestli chcete zažít něco krásného, objevit šachovou krásu, tak musíte tento diagram vyřešit. Natahuje bílý, a bílí dalšími tahy vstoupí do šachové historie. Je to překrásné. Je to na vás, abyste objevili to, co tenkrát bílý zahrál. Moje nápověda je, že tam může být, anebo nemusí, mat šestým tahem. A teď to je všechno, co jsem chtěl říct k této pozici, protože já vám jdu ukázat tuhletu partii pěkně od začátku. Hrála se v roce 1931. Bílými hrál Efim Korčmár a s černými Abram Borisovič Poljak. Hrálo se zahájení, které ani nevím, jak se jmenuje, ale je důležité vědět, že černý udělá hrubou chybu právě teď. Vezme jezdcem na D4. A ono to vypadá, že to je nějaká výměna pár pěšců a pár figurek, ale není to pravda a je to opravdu velká chyba. Je dobré si tenhle ten okamžik zapamatovat a tuhle tu chybu už nikdy nehrát. Protože touto výměnou černý ztratí centrum. A právě to se stalo teďka, kdy ten bílý má absolutní nadvládu nad centrem a šachové centrum je to nejdůležitější, o co se hraje v zahájení. Kdo má centrum, má výhodu a jasné, že černý má velkou nevýhodu. Ano, on se pokusí hrát normální tahy, ale stejně ho to centrum doběhne. Po rošádě věž D1 přijde tah E5. E5 je správný tah, protože když máte výhodu, tak nejlepší plán je otevřít pozici. V otevřené pozici bude vaše výhoda ještě větší a samozřejmě tady ten černý ani nemůže vzít na E5, protože by přišel o figuru na D7. Dáma D7, jez D7 a věž D7. Proto ten černý musí jít na E8 a pojďte se podívat, co všechno ten černý dokázal. Dokázal mít špatnou armádu, špatné figurky, stojí absolutně na pokraji zhroucení a i když bude bojovat, tak to zahájení se mu nepovedlo. Ta cena za to, že vzal na D4, je právě taková. Po tahu střezna F4 ten černý se snaží se z toho nějak dostat a zahrál A5. Ten bílý mu to vůbec neulehčí, protože zahraje věž D3, věž G3 a pokusí se zautočit na černého krále a věžka z A1 půjde na D nebo na E1. Ta bílého pozice se hraje strašně jednoduše. Má centrum, má prostor, má aktivitu, má dobré figurky. Černý nemá vůbec nic. Černý může jenom doufat, že se bílý někde utne, anebo zahraje špatný tah, ale to se tentokrát nestane. Po tahu věž na D3, věž A6, věž E1, dáma F5, opět přichází další tah do centra. Mně se líbí poučka, centralizuj a nezoufej. A vidíte, jak to tady platí. Ten bílý vůbec nezoufá, ten černý hodně vytrpí. Po tahu střed na D8 přišlo vzetí na D6 a věž G3. Útok a první hrozba na G7. Není úplně lehké to vykrýt. Černý se rozhodl zahrát tah F6. A pojďte se podívat, jak opravdu ten černý nestojí dobře. Střed na D8 není žádný velký hrdina této partie, stojí neskutečně zablokován bez žádné perspektivy a budoucnosti a černého věžky jsou daleko od sebe na to, aby dokázali vytvořit nějakou protihru. Po tahu střed na H6 hrozí věž G7, věž F7. No a teďka se pojďte podívat na motiv, který musíme znát. A nebo je dobré si ten motiv zapamatovat. Kdyby nebyl jezdec na D6, tak je tam hrozba matu věž E8. A ten bílý se rozhodne toho jezdce zabít. Rozhodne se vyměnit obránce. A to je dobrá technika. Když útočíte, potřebujete vyměnit, zabít anebo zneškodnit každého obránce, který brání
vašemu útoku. A proto ten bílý zahrál jezdec na B4. Wow, dává zadarmo jezdce. No, zadarmo není dneska vůbec nic a říká se, že co je zadarmo, to je hodně drahé. A stalo se i tady, protože po vzetí na B4 bílý obětuje dámu. Nejenom, že obětoval jezdce, ale i dámu, protože věž E8 je smrtelná hrozba. Dobrá, pojďme se podívat, jak jsem to myslel. Kdyby ten černý vzal toho jezdce, tak přijde šach. Jediný tah je věž F8, ale po věž G7 přichází věž F8 mat. A to je právě všechno možné, když není obránce. A jediný obránce políčka E8 byl ten jezdec. Dobrá, ten černý se snaží a zahrál dáma na D7. Bílý zahrál dáma na D5. Nechává dámu zadarmo a samozřejmě hrozí věž G7, protože tady je vazba. A opět, co by se stalo, kdyby ten černý vzal dámu na D5? To je neskutečné, takto nechat dámu na D5 a ještě chtít vyhrát. Protože kdyby to ten černý vzal na D5, je tam věž E8, věž F8, věž G7, věž F8, a běž G8. To je neskutečný, ale to není úplně všechno, protože černý to viděl a zahrál král na F8. Tady stojí dáma, která je úplně zadarmo a natahuje bílým. Jsme právě v našem okamžiku, ve kterém jsem se ptal, jestli dokážete najít vyhrávající tah za bílého. A bílý vzal věží na G7. Nechává dámu dámou a jde do dalšího útoku. Neskutečné, ale pojďme se na to podívat. Po tahu věž G7 vzít na G7 není dobré, protože tady je vazba a tady je dáma. Tak, to není dobrý. Po věž G7 ještě jde možná věž E6, protože tady je mat. Tady je dáma a tady je věžka. Ale po věž bere E6, ten bílý opět nechá dámu na E6. Jak je to všechno možný? Když to funguje, tak je to pěkný. Kdyby bylo dáma D5, věž G8. Wow! Šach, šach, mat. Tak, to bylo pěkný. Takže i věž E6 nepomáhá. A kdyby teďka přišlo dáma bere E6, tak je tam dáma D8, dáma E8, věž G8, šach a mat. To je neskutečné, jak to všechno tomu bílému vychází. No, vzal dámu na D5 a máme tady mat za 3 tahy, takže ještě jedna šance, abyste našli vyhrávající variantu za bílého. Tentokrát je to mat 3. tahem. Já vím, je to lehké. Věž G8, šach, šach a mat. A to byl ten důvod, proč jsem si tuhletu partii pro vás připravil. Je neskutečná. Pojďme se na ní podívat ještě jednou, trošičku rychleji, ale od začátku do konce to je paráda. Centrum, super, pak to otevíral, věž D3, věž G3. A co je nejkrásnější tady, tak tah střez H6 a jezdec B4. Nechává jezdce na B4, bere dámou na D6 a po dáma na D7 dáma D5. Nechává dámu zadarmo. A navíc ještě bere věžkou na G7. Věž G7, dáma D5, věž G8, bum, bum a mat. Tak doufám, že se vám tahleta partie líbila. To byla šachová paráda a i když má už 92 let, tak stále je čerstvá, úžasná a nesmrtelná. A to jsou ty důvody, proč máme rádi šachy, protože mě tahleta partie opravdu bavila a jsem rád,
jestli i vás bavila. Tak jo, na konci tohoto videa všem díky za každý like, odběr, komentář a budu rád, když se potkáme zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Čau, čau, čau.